Takže čus, vítám vás Lukis 812 u pokračování, takže sem tam uslyšíte hlasy mého bráchy, jak mluví s mojí mamkou. No a takže udělal jsem tu pár změn, a to, že jsem tu jenom opravil tu díru, co tu dělal ten creeper, a vlastně tu půdu, co tu bylo, tak jsem trochu zarovnal. No, takže jdem na to. Takže si teda vezmu tu sekírku a půjdu do toho lesa, na to dřevo. Tak já nevím, kolik mi bude stačit, tak no, zase 32 kusů si vysekám. Tak už to skoro budu mít. 22, 23, 24, 25, 26. 27, 28, 29, 30, 31. A teď si vysekáme třeba tady ten malinký stromek. Třicet dva, 33, 34 a 35. Tak teď si z toho zase uděláme ty prkínka a vrátíme se zpátky k domečku. Tak teď se musíme nějak dostat nahoru. Tak. Dobrý. Tak. Tak už to skoro bude. Tak. A už to bude poslední, myslím. Tak a tak. No, už to je. Teď jenom to trošku ještě upravíme. Tady. Tak. Ne. Tak. Potom. Tak a tak. Tam to je. Teď tu.
Tak a poslední. Teď půjdeme udělat strop. To potom upravím, až to bude hotové. Tak, teď to tu upravíme. Jaj. Dobrý. Tak. Ještě poslední 4 kousky. Tak. Teď to tu jenom doplníme. 1, 2, 3, 4, 5, 6. No, tu mám ještě jeden. Tak, teď nemyslím, jo, dobrý. Teď si můžeme upéct ještě takhle 10 kuřat, pokud to vyjde. Máme přesně ještě 3 kusy kamene. Aha, ale už nemáme dřevo. Ani tyčky. Tak tam budu muset zatím stačit dřevěná sekírka. Tak. Si pozbíráme ty jablíčka. Co to tam je? To je jablíčko nebo kytka? Ale asi kytka. Tam to červené. Jo, to jsou kytky. Budou se mi hodit kytky? Jo, budou. Nejlepší je, když máte stejný počet kytek, jak žlutých, tak červených. Takže mám 5 žlutých a 4 červené. A červené kytky jsou zase až tam. Vlastně žluté kytky najdete rychleji než ty červené. Červené kytky se objevují málo kdy. Tak 7 červených kytek, teď si ještě pozbírám. Tady ještě jednu žlutou kytku. A slime, to vidím poprvé. Tak na povrchu jen tak slime, jo. Jo, a vlastně od teďka se slimeové objevují blízko bažin, nebo v bažinách nejlépe. Tak ti malinci už mi nic neudělají. Tak, ale to aspoň výhoda, že rychleji máte ty slime bally. Protože kdysi slime bally byla vážně velká vzácnost.
Kdysi jsem Slimeballa v předešlých verzích viděl jenom jednou, teda dvakrát. A to Minecraft hraju od verze 1.5. Nemyslím 1.2.5, ale 1.5. 1.5. No. A za celé ty roky jsem viděl Slima jenom dvakrát. Slimy jsou vlastně pro ty slimebally, které jsou na přilepovací pistony, pomocí kterých můžete třeba posouvat bloky. Dobře se z nich třeba dělají třeba nějaký tajný vchod. Na to potom natočím zase nějaký let's play, jak udělat nějaký tajný vchod nebo něco takového. Nebo prostě nějaký tutoriál s pistonama. Třeba i na farmu. Nebo na samootevírací dveře pomocí našlapných. Ne. Jo, otevírací dveře z cobblestone třeba, nebo ze dřeva, nebo z čímkoliv, pomocí našlapných desek. Za pomocí těch pistonů vlastně. A teď zase nemám žádné dřevo na tyčky, takže si musím vysekat 2 kusy. A teď mám ten kámen. Kde si dělám tyčky. Dřevěnou sekeru. No, kamennou sekeru teda. Schovám ty brusti. A teď z tohoto dělám žluté a červené barvivo. A z toho udělám oranžové barvivo. Tak. Už je zase tma, takže bude dobré, když si vezmu meč. A teď zase můžu jít do lesa. No a zase se budu pokoušet osekat 42 kusů toho dřeva. O 32 kusů. A teď už se to ale zase tak moc neseká, i když, no, teď jsem to zařekl. Jo. Dobrý, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ještě, že jsem si něho všiml. Tak, dobrý. 20 kusů dřeva. 21, 22, 23, 24, 25, 26. Teď mi chybí ještě 8 kusů. Tak asi najdu nějaký
větší strom. Nebo bude stačit, když si vysekám 2 tady ty malinké stromečky. Protože ten malý stromeček má jenom 4 kusy toho dřeva, takže když posekám 2, tak to je 8 kusů. A 8 kusů já přesně potřebuju. A ne, tak ne. Tak já mám 30 a potřebuji ještě 2 kusy. Tak. Že kostlivec hnusný. Tak, OK. Teď sekám ještě třeba tady ten stromek. A vlastně jsem nepotřeboval, jsem potřeboval 6 kusů. Se omlouvám za menší početní chybu. Tak, 34. A z toho si zase uděláme ty desky. Ale zombík se nám tu spawnul. Tak, to dřevo. Ty mazej. Stejně chcípneš, tak se nesnáš. Tak. No a budu rád, když v tomto díle jenom dodělám ten dům a potom teda budu dělat tu farmu v dalším díle. Potom si vypravím do té pouště, co tam byla. No a konečně začne nějaké to trošku větší dobrodružství. Jo, to mi vyjde. To mi na 100% vyjde na dokončení té střechy. Ale creeper a sakra. Vypadni. Dobrý. Nezničil mi barák. No a pravím to radši až za světla. Ty creepery nesnáším, protože mi můžou zničit domek. Takže dobré potom bude, až budu na té poušti, tam si vezmu písek. Tebe jsem nečekal. No a z písku si potom udělám sklo, ale ještě budu potřebovat uhlí nějaké. A nebo to ještě můžu vypálit pomocí dřeva. Tak. No, takže domek máme hotový. A prozatím to bude všechno v tomto díle. Takže se s váma loučím a těším se na vás u pokračování, takže čau.